Za nemovitost se platí. S vlastnictvím, pronájmem nebo prodejem nemovitostí se pojí různé poplatky nebo daně. Některé jsou obecně známé, některé mohou nepříjemně překvapit. Pojďme se teď podívat, jaké poplatky a daně jsou spojené s prodejem, s pronájmem, ale i s vlastnictvím samotné nemovitosti. Jsme Bydlení na doporučení a pomáháme lidem bydlet a porozumět realitnímu trhu. První daň, o které chci mluvit, je daň z příjmu. Je logické, že ten, kdo pronajme nebo prodá nemovitost, je povinen tuto daň zaplatit. Nespoléhejte na to, že třeba při pronájmu bytu se tato věc ututlá. Finanční úřad má spoustu nástrojů a způsobů, jak tuto skutečnost zjistit. Samozřejmě se může stát, že budete nahlášeni nějakým nepřijícím sousedem, anebo stávající nájemník půjde žádat o přídavky na bydlení. Samotnou daň potom vypočtete buď paušálem, anebo uplatníte skutečné výdaje. Existují i určité výjimky, kdy se tyto daně neplatí. O tom jsme psali více v našem článku na blogu. Pozor, tato daň se vztahuje i na právnické osoby. A termín placení této daně je zpravidla na konci března následujícího roku. Pokud koupíte nemovitost, hned na začátku vás čeká uhrazení daně z nabytí nemovitých věcí. S touto daní je třeba počítat ještě před samotnou koupí. V případě, že třeba kupujete na hypoteční úvěr, může vás výše této daně nepříjemně překvapit. Výše této daně je v současné době 4% z kupní ceny nemovitosti, případně ze směrné hodnoty této nemovitosti. O výpočtu této daně naleznete více na našem blogu. Další daní je daň z nemovitých věcí. Ta je splatná každoročně v květnu příslušného roku. Při koupi nemovitosti se vás tato povinnost dotkne až od příštího roku. V letošním roce ji zaplatil stávající majitel nemovitosti. Rozhodujícím datem pro podání tohoto přiznání je 1. leden příslušného roku. Přiznání a daň se odvádějí místně příslušnému finančnímu úřadu do konce ledna následujícího roku po koupi této nemovitosti. Další daňovou povinností, která může někdy překvapit, je daň darovací. Sazba u této daně je 15% u fyzických osob, ale pozor, i zde existuje spousta výjimek, na které je dobré se informovat. A pozor, na závěr snad poslední radu. I příjmy, které jsou od daně osvobozené, je potřeba uvést v příslušném daňovém přiznání. Pokud vás problematika daní více zajímá, klikněte na odkaz pod videem. Naleznete tam i další zajímavé odkazy. Jmenuji se Marek Izera a jsem z Bydlení na doporučení. Aby vám neuteklo další naše video, přihlašte se k jejich odběru na našem kanálu. Těším se na viděnou.